Speciální gel, ty a já. Ty a já. No, spíš ty a já. Tak tohle jsem zažil naposledy asi v 8 letech, když mě bolelo břiško a skončilo to čípkem. Tak jdem na to? Jasně. Takže nejdřív vyšetření přes konečník. Tak jestli po gastroskopii tam byl malý mráček, tak teď se možná obloha zatáhla.